Čaute, já jsem Domča 2005 a vítám vás u dalšího videa, jak do Minecraftu Pocket Editionu skin. První, co pojedete, tak je internet. A půjdete na Skindex, nebo jste jenom Skindex a pak hned to první, co vám vyhledá váš mobil, tablet, počítač. No, ten počítač vyhodíme radši z tohohle. Pak si vyberete skin. Ještě načtu, takže to není žádný bug videa. Je jich dost skinů. Ale já už mám. Třeba si vyberu náhodně tady tohohle. A dáte tady tohleto domluvat. Já, jelikož mám skin, takže vám to ukážu Minecraftu. Tak, až se vám stáhne ten skin, tak dáte skins, browse. Já mám 14.0 verzi Minecraftu Pocket Editionu. Takže to bude v options u té verze, co je 13.0 nebo 12.0, já nevím, jaké můžete mít. A najdete si tu fotku v galerii. Mělo by se vám dostáhnout jako fotka, ale jestli se vám dostane nějaký jiný soubor, tak to je ten skin, ale jen to váš mobil může přečíst. Tak, tady ten třeba si vyberem. Nebo se mi to se nějak počítalo. No, tak si vyberem tady tohle ten. Tak. Vidíte, teď vám to ukážu ve hře. To tam ještě potichu, aby mi šlo dobře slyšet. Tak, už mi to načetlo. Tady vidíte skin. A to by bylo asi všechno z tohohle videa. Budu rád, když dáš like, odběr, koment. Já se těším u dalšího videa a prozatím čau.